Tak náš druhý pokus o horu Eisenacher Reichenstein. Naposled jsme tady byli na začátku dubna, kde tady byly hrozný hromady sněhu. Tady to je vlastně ten kopec, jeho severní strana, kde jsme vlastně lezli kulárem se sklonem 55 stupňů a skončili jsme těsně před tou vrcholovou hranou. Teďka zkusíme jinou linii trochu to obejít a uvidíme, jestli bude vrchol.